Děda tam je proti nám. Z políčka. Vidím, vidím. Směrem jako kdyby... Směrem... Jo, tohle myslíš. Směrem, ale směrem jako kdyby k nám dám za něma. A ty jsi ho jednou po hlavě. Jo. A zabral jsem ho tam jakože. Už dobíhám, jo. Ježiš, šikila je to. Ježišmarja! Celou do nohy! Děkuji. Z Mantisu? Dobrý, je mrtvej. Pojď spěchej. Je další. Ježiš, další. Ježiš, to je. To je on. Bože. Vrtal tu hlavu. Nevadí. Jsem mrtvej. Kurák, ty vole, tady nikam. Já vás... Skvělý, lognu se pičem, jenom mě ustřelí hlavu, ne? Session start. Zpátky. Jo, Draco. Co to udělalo na Mustafa? Na levé nebo na pravé? Jo, jo, tam na středu od Mantisu to šlo. Střílej! Napravo, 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 u tý Číny. Na tom rohu. Čumí na trupla. A, něco lítá, lítá tam baterka. Mrtvej. Jo? Aha. To lítalo, lítalo odešťat. Jsem se lehnul, on byl ještě. Zleva odešťat. On byl ještě zleva, no. A nevadí. Ty vás zleva, to byl asi hráč. Tupla, ty jsi taky mrtvej? Jo, jo, já jsem se schoval a on byl, on tam byl, ještě týpek, no. Ale mám jich 8, chlapi, dík. Jo. 18 damage. Dostal jsem Magnum Bakšet. Dostal Cooper Sabot Premier. Tak dokonce. Já jsem se otočil na toho, jak za mě výživný teda. Za sebe musím říct, že jsem se pěkně zametrixoval, ty vole. Je voleno.